Tak. Martin, potřebuji vám ležet, něco řekni. Jak, Martin? Jdeme nakupovat. Mám kam? Hlad. Tak. Přivítáme opět, tak. Dneska nebudu blej. Dneska nebudeš? A hulit? Počkej, hulit. Jo, hulit jo. A co když to? Teda doufám. Řekněte všichni největší lež, co můžete říct. Jo, a teď! Po. Jestli nehulím. Dobrý. A když to něco? Neposlouchám trash. Tak. A vítáme tady, vlastně vůbec nevím, jestli jsem přivítal slečku Katie, počkej, to si vás to vůbec vidím, vole, proč, vole. Já dneska nebudu pít. Bych chtěl prostě jo, no. Tak, vás vlastně zabral, už ne, ale ještě něco. Ty řekni Leš, vole. Jsem youtuber, řekni to. Jsem nejslavnější youtuber na světě. Piču, leda. Co teďka? Já nosím damský spodňáry. No. To není Leš. Tak počkej, co to je, vole? Je strašná Leš. Letos na obsínu nepůjdu do kotla. A říkal, že má prachy, to taky lešu. Počkej, kolik máš? 900. Říkal, nemá prachy. Výborně! Výborně! Tak díky za to, loučím se a jdeme volat.